Ahoj všem, tohle je frekvence 101 a ne první český podcast o Tajvanu, a dneska máme slavnostní sobotu 25. prosince, ale protože jsme doma a protože jsem si řekl, že ani tenhle ten týden nevynechám, takže jsem tady s novým dílem a zase pár informací o Tajvanu, které jste asi neznali nebo možná uvidím, pokud se ozvete dál. A já jsem si řekl, protože nemá smysl dělat nějaký jako speciální vánoční díl, jelikož informace o tajvanských Vánocích a způsobu jejich slavení by asi nevydalo na úplně zábavný podcast. K tomu za chvilinku jenom nějaký malý dodatek. Takže jsem si řekl, protože ještě vedle toho, když jsem dělal ten, myslím, šestý díl o tajvanských svácích, které se během roku slaví, tak jsem na jeden zásadní zapomněl a myslím si, že je dobrý právě tyhle ty věci vyrovnat a, a Představím vám zase informace o tom, které významné dny nebo který významný den se na Tajvanu v prosinci slaví. A budete to mít jako kompenzaci za Vánoce a uvidíte, jestli jsou tam nějaké paralely, anebo jestli je to úplně jinak, než je to u nás. No, a takže jenom na začátku, samozřejmě, moc díky za poslech, moc díky za jakoukoliv zpětnou vazbu, sdílení s těmi, které by to mohlo zajímat. A jinak jsem rád, že jste tady a že ještě po roce posloucháte a snad vás to baví. Uvidím, jak se mi bude dařit nacházet další témata do dalšího roku, ale to sem teď nepatří. A, takže na začátku tohoto dílu bych chtěl jenom vysvětlit ten svátek, o kterém chci dneska mluvit a který bych chtěl představit, tak je zimní slunovrát na Tajvanu, se mu říká Tongzhi. A vlastně je to zase jedna z těch věcí, která prostě spojuje všechny kultury, všechny tyhle ty významné dny nebo významná období, ať už jste v Evropě nebo, nebo v Ázii nebo kdekoliv jinde v americkém pralese si myslím, tak všechny tyhle ty dny, kdy buď den je nejdelší nebo právě noc je nejdelší a nějakým způsobem se to mění, tak pronikly do té, do té kultury lidí a i třeba Vánoce, že jo, které tady slavíme, tak absorbovaly za ta léta do sebe už ve svém vzniku tu tradici, která vlastně nahrazovala ta původní náboženství, která vlastně se tady praktikovala před příchodem křesťanství a nějakým způsobem se to všechno jako zmixovalo, navázalo to na sebe a všechny ty věci, všechny ty stopy by tam šly určitě rozklíčovat. Já úplně na to nejsem odborník, ale myslím si, že právě je fajn, že všechny tyhle ty paralely, ať už, ať už jste v jakékoliv kultuře, tak se dají najít a nas je vidět, že prostě máme Spoustu věcí společného, i když si myslíme, že ne. A takže teď už pojďme konkrétně k tomu festivalu nebo k svátku A Jde teda o zimní slunovrat, o slavu zimního slunovratu. A ten důvod byl v podstatě několikerý. První důvod, samozřejmě, nejdelší noc, to znamená nejsilnější zima ať už v celé té oblasti Číny, nebo právě ono se to slaví právě Tajvan, Malajzie a, a, tak. Všechny ty no, v podstatě buddhistické, buddhisticko-taoistické uh, země, které z téhle kultury vycházejí, tak uh, to převzali. A takže jednak v podstatě jde o nějakou jako oslavu vyrovnání se se zimou, a druhá věc je právě na ten, na ten, princip Yin a Yang, kdy v tomhle období je nejsilnější ta energie Yin. To znamená, všechno jakoby je pomalejší, všechno je složitější, Té, ta negativní, ten negativní princip je na svém vrcholu a právě od toho zimního slunovratu, od toho konce prosince, jdeme tomu 21., 22. nebo 23., jak to vychází, lunárně, tak, tak oni vlastně odvozují den, kdy se všechno obrací k lepšímu a kdy ta pozitivní energie pomalu začíná zase získávat kontrolu a začíná převažovat. Takže to je důležité zmínit na začátku. Další věc zajímavá, že samozřejmě nějak se to slavilo když byly ty starší generace před lety, kdy těch tradičních zvyků bylo daleko více, dneska už je tam prostě velmi omezené množství zvyků, které ty mladší rodiny dneska jako, jako dodržují, ale ten princip zůstává, tak jak jste asi slyšeli a věděli u těch ostatních svátků, které jsem jmenoval. Nemyslím si těch politických, ale takových těch rodinných. Vždycky se sejde rodina, vždycky je tam nějaké jídlo, které je tradiční pro ten daný svátek, vždycky jde vystupovat. Důvod, proč tomu tak je, a prostě jde o oslavu vlastně soudržnosti rodiny a, a uctívání předků a, a jejich tradice. Takže to si myslím, že jako. V meritu věci a, v tom, v, tom, důsledku podobné jako u těch našich Vánoc, až na to, že na rozdíl od toho zatím na Tajvanu nedošlo nějaké jako extrémně velké komercionalizaci toho, toho festivalu z Limního slunovratu a všichni to spíše berou právě jako, že se rodiny setkají a, a jedí ta jídla, která vám představím za chvilenku byly tam nebo jsou tam i tradice, které sahají právě k těm minulým generacím. Jedna z nich je zajímavá v tom, že, že ty starší generace vlastně považovaly za konec, konec roku ne ten, ne ten, čínský nový rok, když to řeknu, ale právě festival nebo svátek Donji kdy byli přesvědčeni, že právě tě, jako tím, že už ta energie dosáhla svého vrcholu, a zima je na svém vrcholu. A v podstatě je to takové jako symbolické, tak to považovali za konec, konec toho předcházejícího roku, kdy oni si říkali, že jsou zase zase o rok starší. Dneska už právě spíše zejména to ta mladší generace odvozuje buď teda od lunárního kalendáře, anebo už se přebírají ty celosvětové zvyky a, a prvního, prvního, ledna se bere jako začátek, ale to je, to je samozřejmě už jenom tou globalizací a tím, jak se tyhle ty věci nějakým způsobem světově propojují, ale, ale je vidět, že prostě ta starší generace vždycky absorbovala nebo spíše, spíše se přikláněla k těm přírodním principům, než aby to měli nějak jako dané, dané kalendářně a, a, napevně stanovené bez nějakého jako úplně přirozeného významu. No a takže jak to vypadá teď? V podstatě jde o to, že rodiny se sejdou, připraví si speciální pokrm, kterému se říká Tang Yuan. Jsou to takové jako sladké koláčky, Respektive sladké kuličky z lepkavé rýžové mouky, které jsou uvařeny v cukrovém sladkém vývaru, když to řeknu, takové jako polévce, a jsou různě barevné. Já, abych vás trošku motivoval a abych to udělal zajímavější, abyste nemuseli jenom poslouchat, tak zase jako u toho. Jednoho dílu, kdy jsem mluvil o tajvanské kuchyni, tak vám hodím recept do popisku, ať už na YouTube, nebo si to podívejte a klikněte si na Spotify nebo na ty streamovací služby, budete tam mít v popisku odkaz na přípravu. Je to velmi jednoduchý a myslím si, že i velmi zajímavý. Ono zase samozřejmě má to svoji symboliku, protože jsou to jako kulaté v podstatě koláčky, takže je to jako princip celistvosti, takže je tam, je tam vazba právě, když se celá rodina setkala, je to jako princip úplnosti, to znamená dlouhověkost a ještě oni jsou jako obarvené různými přírodními barvivy zase za chvíli. Tak jsou tam prostě principy ženy a, a, a muže, a je to tam prostě takhle jako všechno hezky vysvětlené. Ale, ale jediná taková ta, jako když to řeknu, věc, která není, není, dejme tomu, výsledkem nějaké tradice anebo pověr, tak je to, že samozřejmě byla zima. Takže výživné koláčky, které buď jsou teda plněné nebo neplněné, v, ve sladké polévce, tak nám dali prostě energii a přežili jste ty dny ve zdraví a, a, a v relativní hojnosti. Další věc, která je tam zajímavá, tak by se měly jíst pokrmy, jako je vepřové koleno s nudlemi, které by měli děti přinést svým rodičům a nudle, jak asi víte právě v čínské a, tajvanské kultuře, tím, jak jsou jako dlouhé ty nudle, tak symbolizují dlouhověkost, takže tím, jako jste naznačili rodičům, že samozřejmě se o ně postaráte, protože mají vydatné jídlo a naznačujete jim, aby s vámi, aby s vámi byli co nejvíce času. Další zajímavá věc, že když právě děti přišly za rodiči a přinesli jim to vepřové koleno, nudle a uvařili jim ho, tak spolu s tím byl jako další nebo je další dárek, že děti kupují svým rodičům nové boty a nové ponožky, protože když dáte rodičům Ponožky a boty taky symbolizujete, že chcete, aby vykročili do nového roku šťastně, spokojeně a s novou energií a s novým elánem. Takže to není stejně jako u nás, kdy kdokoliv najde ponožky pod vánočním stromečkem, tak není úplně nadšený, ale tam v podstatě je to velmi důležitý a, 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 takový jako oblíbený dárek, zejména právě dětem, dětem ke svým rodičům. Ještě další věc, kterou jsem, myslím, nezmiňoval právě k těm, na kterou jsem před chvilinkou zapomněl, k těm, k těm knedlíčkům Tang Yuan, tak je ta, že byste měli vždycky sníst studií počet těch nedlíčků, Nesmě, neměl by ani jeden prostě zbýt a neměli byste sníst lichý počet. Pak je tam ještě ti, kdo chtějí zaujmout opačné pohlaví, tak by měli vždy, vždy sníst obě ty barvy, to znamená jak ty červené, tak ty bílé, a stejný počet a právě sudí a tím nějakým způsobem zase vyrovnat a připoutat k sobě tu milovanou osobu a nebo aspoň prostě mít šanci, že někoho takového potkáte. Jinak ta, ta barva nebo to obarvení těch, jedny jsou bílé, ty jsou jako přírodní z té, z té rýžové mouky a ty, ty červené se dělají tak, Schodou okolností letos si tady manželka připravovala, takže já jsem byl a viděl jsem tu přípravu, kdy se jako nakrájí červená řepa, uvaří se a vlastně v tom vývaru, když to řeknu, nebo v té obarvené vodě, která právě zbyde po tom, vaření té červené řepy, tak se tahle ta no, trochu té vody smíchává s tou lepivou rýžovou moukou. Z toho se právě uvalí kuličky a následně se vaří v rozvařeném cukru a a dává to dohromady takovou jako sladkou, sladkou polévku a, vydatné knedlíčky. Takže jenom takový typ pro vás, já vám pak říkám, hodím link do popisku a byste měli když tak možnost a, chuť, pokud budete mít během nějakého chladného zimního večera nebo odpoledne, tak si připravte a můžete to rodině připravit jako dozer, tam může to být jako i v podstatě nějakým způsobem výsledek poslechu tohohle podcastu, což budu rád, když dáte zpětnou vazbu a dáte vědět, jestli jste uspěli, jestli vám to chutnalo a jak. A poslední věc, kterou bych chtěl asi dodat tady a, a, a zmínit jí, která je právě velmi zajímavá, tak ta čínská i tajvanská tradice hovoří o tom, že, že když se jako láme ta nebo je nejsilnější ta energie jin a právě se láme v tom, v tom zimním slunovaratu do té do té energie, která začíná mít právě nadvádu, tak tak dochází k takovým energetickým změnám, že že jsou velmi časté mezi muži a ženami, takže byste v téhle době neměli Řešit v rodině věci, které mají pro tu rodinu nějaký zásadní význam, věci, které jsou důležité, věci, které prostě vedou k nějakým zásadním nákupům, anebo tak, měli byste je odložit na příště, na pozdější dobu. Dokonce jeden tajvanský mistr Pri říká, že je důležité, aby, aby muži v téhle době nežádali ženy o ruky, protože. Nebo o ruku, protože by to mohlo skončit buď špatně už při té žádosti, nebo i ten vztah by to mohlo poznamenat do budoucna. Takže jenom tohle je taková věc, případně pokud jste zažili během svátků, během Vánoc nějakou rodinnou hádku, neschodu, ať už z toho, že jste prostě se sešli na jednom místě a začali jste řešit staré a nedořešené věci, anebo prostě už jste byli spolu tolik, že nějaké nové kauzy vznikly a objevily se, tak to berte tak, že nejenom tou vaší přítomností to mohlo být, ale že to mohlo vzniknout i působením energií ve vesmíru a celým tímhletím principem Min a Yang. Takže to je taková perlička na závěr. Každopádně mějte se fajn. Přeju vám hodně zdraví. Doufám, že jste si k svátky i konec roku užili a užijete. A případně, že byste se chtěli do nového roku motivovat a začít se učit čínsky nebo japonsky, tak jazyková škola mé manželky www.taiwang.cz je k dispozici a můžete se tam domluvit na nějaké spolupráci nebo, nebo hodinách a tak. A dneska už k tomuhle dílu všechno, mějte se fajn a příště zase naslyšenou.